Tak Daniel Švíd, lektor a mentor moderní etikety. Já jsem vás, Danieli, potkal na vašem workshopu Image obchodníka. Ano. A tam jste mi ukázal dvě zásadní věci. Že bílá košile je elegantní a jak si zavázat kravatu. Do té doby jsem to nevěděl. Za to vám děkuji. Rádo se stalo, rádo se stalo. Je to něco, čím žijete? No, určitě těmi zbytky elegance žiju a bílá košile je pro mě víceméně denní oděv. Takže ano, žiju. Váš dědeček byl pánský krejčí. Jak vás to ovlivnilo do vašeho budoucího života? No, je pravda, že asi hodně, protože si do dnešního dne nenechám žehlit své bílé košile. Žehlím rád, protože to je to, co jsem se zhruba v 7, možná v 8 letech od něho naučil. Naučil jsem se také to, jakým způsobem, když přicházely tehdy už zbytky zákazníků, o které on pečoval, tak jak se k ním chovat, že to muselo být všechno perfektní, ale také jsem se naučil o tom, že materiály jsou různé, že některé se tváří tak, některé tak. A také jsem se naučil to, že když je neděle, tak se oblíkáme svátečně. Protože je svátek. To je hezký. To se mi líbí. Je pravda, narazil jste ty materiály. V dnešní době se kvalitní materiály nahrazují méně kvalitními. Vůči kvantita jde na úkor kvality. Ano, velmi často. Vy se pohybujete v pánských ve firmách, které se zabývají pánským oblečením. Také. Kvalitním. Takže to vnímáte jako něco, co je potřeba asi změnit. Je potřeba se určitě už v rámci udržitelnosti toho celého textilního kolotoče podívat na kvalitu víc než na kvantitu. Pečovat také o to, abychom třeba se obklopili v tom šatníku věcmi, které mají delší dobu možnost je nosit, nebo jsou tak univerzální, že je mohu použít několika způsoby, tím vlastně snížím potřebu té kvantity a vlastně snížím potřebu té produkce, snížím potřebu toho transportu, snížím potřebu té mé osobní zátěže. Takže ano, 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 má to smysl. Má to smysl, to je důležitý. Za správným gentlemanem stojí nejen hezké oblečení, a co ještě vnímáte, že by gentleman měl mít? No, já si myslím, že gentleman by měl vycházet z podstaty toho slova. Gentleman, to znamená, měl by odhlédnout od takové té všudy přítomné, vyžadované tvrdosti mužů, které jako chlapci dostáváme už od malička. Chlapi přece nepláčou a buď chlap, ne, však to něco musíš vydržet a tak dále a tak dále. A odhlédnutí právě od tady této pseudotvrdosti a podívání se do toho svého nitra, tam vznikají počátky toho opravdového gentlemanství, té jemnosti mužské. Byť vypadáme trošku jako hruběji než, bohu díky teda, než naše ženské protějšky, tak v tom nitru bychom měli objevovat to jemné v sobě. Jste říkal jemnost. Skrývá se za odvážným mužem silná a jemná žena? Myslím si, že může. Odvaha nemusí být nutně spojená podle mého názoru s tou ženou okamžitě, ale už primární žena, teda žena číslo jedna v životě každého muže, tedy jeho matka, tam určitě roli hraje. Takže pokud je muž odvážný, případně statečný, protože tam já rozlišuji tyto dvě slova, jinak by neexistovala, kdyby byla stejná. Takže pokud je odvážný, zcela jistě měl i možnost vyrůstat
vedle zdravé matky. Že ten vztah byl zdravý jejich, nebo je minimálně. Tak děkuju za rozhovor. Děkuji. A na co se ještě může divák těšit, který přijde na konferenci? No, divák se bude, může těšit, co se teda mě týče, tak zcela jistě na pár myšlenek, které jsem tady v tomto rozhovoru ještě neřekl. Tak jo, děkuju. Já také děkuju.